A teďka. Už není prostě důvod, proč by to nemělo fungovat. To je to, že se hadička ohne a nevěří to dojít. Můžu? Jo, mačkej. Neboj se toho. Jdu tam? A ještě mačkej. Jo! Ale je tam hodně. Jo. Profesionální servis. Pozor. Tyhle, takhle s tou poledu to vypadá. No, až na to kámo, že si vohnul celý kleště. Hele, to, co udělal s tím. To, tady profesionální servis používá v denní bázi a Falo to zničil. No to budeme muset pak nějak narovnat, Falo. Ty kleštěnzen. Kam prostě najít? No co ty víš? Rozluč se. Tohle je hotový výsledek. Teďka zkoušíme těsnost. A dáme to na kola. A Sejčen to může vyrazit na další cestu okolo světa.